Čau, jenom nechci tě zdržovat, než se podíváš na tohle úžasný video s Matesem, ale prosím tě, počkej. Budu moc rád, když na tomhle kanále zanecháš odběr a třeba na tomhle videu like, protože je to zdarma, mě to podpoří a udělá mi to velkou radost. Dále se můžeš podívat do mého popisu, kde najdeš můj Instagram, kde nás bude skoro 10 000, takže určitě tam dej follow a také si můžeš koupit tenhle ten super duper náramek. OK, užij si video, jdem na to. Podle mě teďka seš gambler. Ne. Nejsem gambler. Podle mě jo. Já jsem fixer. Ty bych ti nelhal. No jasně. Fakt Fůl nejsem. Žeš. Ne, já ti říkám pravdu, nejsem fixer. Ty jsi bez tak mobster. Mobs? Mopsík. No jasně, sám no. No já jsem Joey. Joey Barbaro. Ne, Joey, ty to vypráví, idiote. Nejsi zase negate, třeba. Nejsem. Nejsi. Proč je gambler zase otrávená? A přijde jí to funny. No jmenovat se Františka taky bych byl otrávený, no. No, kdo by nebyl otrávený? Mohl se jmenovat Matěj. Nebo Patrick. To je cool jméno, to aspoň v Americe. Jážiš. V Americe nějaký Matthew, co to je, to je teplý. Není, Matthew. Ukaž mi ručku, dobře, možná, Matthew. Dobře, možná to zní trošku teplé. Budu zpátky. Hele, klíč. Zase si našel klíč? Takže profesor! Takže zase profesor! No, zase profesor dějepisu tady přišel. Takže zase profesor. Ne, já jsem fixer. Já jsem to viděl, že profesor sebral klíč. To byl fixer. Mhm. Ten to sebral na konci, myslím, no. Takže profesor! Ne. Pomsta bude sladká. Nebude sladká. Bude, jak dudlík. Takový ten spoutí prostě, taky ten sladký dudlík. Jo, tak ten bych si zřejmě dal třeba. Vypadáš na to, no. No já vím, že jsi profesor. Nejsem profesor. Přísahej na smrt svých rodičů. Jsem profesor. To bylo hnusný, to byla past. No. Kterou můžeš použít jenom jednou. Moment, to je něco novýho. To je ten písek, ne? Prostě taky tekutej. Jo, pohyblivý písek. Musíme prozkoumat zahradu, okej. Okay. Tak jo. Nebyla tam rakev, jakože před... Co to je, Putin? Co to je za goleba? Víš, jak to vypadá? Jak Milka Bubble. tak jako tu bych si zrovna nelajs, jako. Já bych si dal Milka Bubble. Ale jaký, jo. Proč na nás mluví nějaký Ringmaster? A co jako mám dělat? My ho máme zmlátit. A jak se mlátí? Jo, právě celá na sraně. Já bych ho nemlátil. Jo, máte 10 sekund na to se schovat, udajec, nebo co, rozmístit. Začínáme. Já jsem si trošku bát. What? Aha. Ne, maminko, vem si jeho. Ne. Co to? Jsem rypnul. Ti taky dostalo? Mhm. Takže jsi renegade. Ne. Jo, jsi renegade. Ne. Jo. Nejsem. Seš? Nejsem. Já to vím. Nejsem. Já to vím. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne, já jsem ringmaster. Nejseš ringmaster. Jsem. Kde bys vzal na takovej fajný kníněk? No prostě ty jsi profesor. No. Ne, já jsem ten fixer. Ne, už jsem se stejně prořekl, takže jsem profesor. Já to přiznám, já jsem profesor. Aha. No a ty seš renegade. No nejsem. Seš renegade. Nejsem. Já to vím. Jak to můžeš vědět? Do očí, bohou se. Jak to můžeš vědět? Bojím to. Protože jsme bratránci, koukni na náš outfit. Jak to můžeš vědět? To vím, já to poznám. Jasně. Já mám a to čich. No, běž si stopno tady těmhle windowům. No, na schodek neskákej. No, po stole neskákej. Co mě kecáš? Seba. No, jasný. No, vylez tam pro papírek. Nej, vůbec. No, dobrý, co jsi to našel? No, Renegade něco našel, no, výborně, co jsi to našel. Kámo, papírek. To nejsem já. Kámo, jsi to ty, a tam nejsem. Se píše něco o exorcismu. Nejsem jsi to uchyl. Já, kámo. Renegade je uchyl, já nejsem Renegade. Seš Renegade. Ježišmer, a co když ne? Dobře, vsadíme se. O co? O 1000 Robuxů. Ček je nemáš. Dokoupím. Dobře, tak o to, že půjdeme do Lidlu někdo z nás v tenkách. Tak jo, tak fajn. Vsazeno. A mám to natočený. Tak jo. Tak jo.
Takže říkáš, že jsem renegade, jo? Jo. Nejsem. Seš renegade? Nejsem. A voutuju Big Game Hunter, protože mě minulá štvalo. Prostě prohraješ, půjdeš v trenkách do Lidlu, kámo. Ne, ty půjdeš v trenkách do Lidlu. A prostě lidi to uvidí na mém Instagramu, půjdeš v trenkách do Lidlu. Ne, to uvidí na mém Instagramu, jak půjdeš v trenkách do Lidlu. Ne, ty to můžeš možná rešernout, jak jdeš ty do Lidlu v trenkách. Ne. Ty kámo, ty jsi strašně nadběh a ty ani nevíš ani jak. Ne. Strašně jsi nadběh, kámo. Já jsem si 100% jistý. Dobře, fajn, dobře, tak ty mě zabiješ. Co tam dělají, zajímavým budou bojovat na život a na smrt? Koukám na to no, že tam mají kruh. Kde obyvávat samaru? Hele, už něco děje. Mají ty meče nebo ne? Oh! Co vytasil a koupí osudu? Hej, faním holce. Jaký? Ne, ty budeš faním borcovi, přece nemůžeš. Já jsem voutoval toho kluka, já jsem ho poslal na smrt. Dobře, takže oba nefaníme holce, smrt. Prostě, jak je to trapný prostě. Ano. Dobře, tak seš trapný. A půjdeš v trenkách do Lidlu. Tak domů. Kdo vyhrál? Podle mě Renegade. Já jsem se nevšiml. Mám jít nahoru. Jo. Jsi se zaběcháš teď, jo? Ne. No pojď na ty schody, neboj se. Ježišmarja, přestaň už s tím. Je to trapný. No, dobře. A už to otevře, Borez, nebo ne? No, první musíme najít klíč od toho, nebo? Jo, já si myslím, že máme nejdřív najít klíč, jo. Aha. Kde je ten klíč? Nevím. Najdi ho, profesore. Hledám. Kde je? Není dole? Nikdo se z nás nešel podívat ještě dolů. No tam ale ti nejde takhle, jako když tam musíš po schodech hezky, jo? Co tam meleš? Fuj. Fuj? Ty seš fuj. Ne, já jsem chuj. Hele, no. Fixer našel klíč. No. Fixer našel klíč, jak je to holka. Fixer našla klíč. Aj. Ruleta. Tak dopoje teďka, nepojím proti sobě. Jakože co to říkáš? Jakože, ale tak bylo mi to dobrý, no, ale... No, však jakože ty a Renegade, jo? Ty a já? No, a co jsem já? Renegade. Jo, no tak říkám. No? Jako zvolím tě, no. Já tebe taky. Tak co? Jakože zvolím tě, no. Zděky zvolil. Bez tak tělka zvolil taky. Třeba jsem gambler nebo fixer. Nejseš gambler, to by si jinak na začátku neřekl. Aha, gambler je zase od Jamina. Dobře, jak jsem fixer. Nejseš fixer. Jseš jenek? Počkej, počkej. No, tak jdem si prostřelovi palice. Jdem na to. Jdu se dívat na váš fight. No, jdeš se zastřelit. No ne, ale ty si fakt toho furt věříš. Kámo, seš to ty. Kámo. A nebo už jsi umřel a táš tě tady za noc. Neumřel. Ten blbeček. Dobře. Kámo, já se tak těším, až půjdeš do toho Lidlu v těch trenkách. Já taky, až tam půjdeš. Dobře, ne, já uklidu, já počkám. Já vám, že aspoň teď umřeš. Nebo spíš, aby umřel Renegade potřebu. No, umřeš, neboj. Ne, já potřebuji, abys umřel ty. No, tak teďka určitě neumřu. Kdyby se zase hned odpál. Tak já už bych asi umřel, no, dostal. No to bys umřel, no. No. Tak jsem mám helmu tam, co je na tom, na stolku. Ouuu. Přežil jsem první ránu. Zmáčkni spoušť. Buď chlap. Ten nudnej fight. Ouuu. Tak ryb. Žádný ryb nebude. Bude, teď. Za Lidl! Jo. Co? Kamu, cože? Vem si číslo. Šestku si vezmi třeba. Dvojku, jo? Takhle postupně půjdem. Možná, no. Možná, jo? Možná. Mně je to vlastně jedno, že jo? Jako... Jo, já zapomněl. Tři! Tak teď umřeš. Neumřu. Umřeš. Neumřu. Umřeš. Poslední umírá naděje. No, teď ti umře i ta naděje. Jo! Ty si děláš prdel. Vsadím svoje boty, že umřeš.
Co? Jo, fakt? Ty jsi tím na 100% jistý, že teď neumřeš ty? Podle mě... 2006. Teď umřeš ty. Co 2006? To je moje šťastný datum. Šestka bude šťastný číslo. Ale 2006, těch to se nenarodil ani. Já už jsem byl dávno narozený. Bože můj! Ne. Pojď do mě! Pojď! Pojď to tam! Odpráskni se! Vymaluj tapety. 10, jo? Já přeskočil tu osmičku. Doufám, že se zastřelíš teďka, to, že jsi měl postupně, vandale. Ne. Dělej! Cože? Ne! Jo. Kámo, tak to ne, já nechci! To teda já jo. Nechci! To teda jo. Ententíky, dva špalíky, čert vyletěl z elektriky, bez klobouku vos, natloukl si nos. A ryb. Bye bye. Měj se hezky. S Bohem. Jo! Jo! To není možný. Jo! Ty kráso! WTF, však tam ten náboj není, ne? Tam ten náboj není bez tak, to je troll nějakej. Bye bye! Ne! Bye bye! Ne! Finish him! One more to go, počkej, já už nemám náboj. Ty jsi mi to tam napsal ještě jednou. Nevím, to tě spektátovat. No. Takže kdo jde v trenkách? Ne. Jo, je to na videu. Všichni napište do komentářů hashtag Bozi jde v trenkách do Lidlu. Je to na videu, no. Že to stříhneš? Já ani stříhat nebudu. Akorát po tomhle videu se posereš. Co? No, fandím tě, Matesi. Tak jo, jdeme to. Pokud teď půjdeš po ty blondýně? Ale Fixar. Fixar? Doufám, že Gamblejka je se mnou a voutovala stejnou osobu. Podle jeho, jinak ty drží jsi... při sobě. Si taky myslím, že jsem v hajzlu. No, tak pojď, ukaž tam toho profesora. No, dobrý. Fakt super. Podle jeho, holky drží při sobě, no. A sfixej. Tak Gambler? Gamblerku si nechal nakonec. Podle Fixer ti nakope prdel. A nevím, proč nesedím a stojím. No asi tam chceš pindíka prostě při to. Počkej, já to... Počkej, co to jako je? Že my budeme, za každou chybu nám to dá šok. A... Entry 25. Tak, 50. Idiot. Co? Nic. Pneumatika nejde, ty vole. Nejde? Furt ti to nedošlo? Neříkej mi, že jsi... Jsem Fixer celou dobu, takže jdeš do Lidlu ty hajzle. Ne! A ještě jsem tě vyšachoval, chlapečku. To ne. Jo. Kámo, ne. Je to tak, sorry. Víš, jak jsme bojovali proti tomu Putinovi obřímu? No. Tak já jsem schválně řekl, že už tam jsem a přitom jsem tam nebyl, abych prostě nabejtil jiný jméno. A tam byl zrovna ten Renegade, jo. A já jsem byl ještě v té aréně. Takže já jsem vyhrál, kámo. Jsi pojebal. Pane bože, tohle byl totálně luxusní troll, kámo. V životě se mi nepodařilo nikoho takhle odrbat jak tebe, nicméně jdeš do Lidlu v trenkách, chlapečku. Ne! Na mém Instagramu to bude do týdne. Ne! Do týdne půjdeš do Lidlu v trenkách, prostě projdeš si regál v trenkách. To pytle, můžu mít triko aspoň. Jo, ale půjdeš no, v trenkách prostě. To pytle.
Každopádně, dámy a pánové, tohle bude všechno z tohle videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Asi to udělám tak, že vyjdou takhle dvě videa, protože to video je extrémně dlouhý. Každopádně to budu jen... Teďka jste viděli vlastně druhý part. Nicméně, pokud byste chtěli třeba pokračování, abychom to natočili třeba ještě někdy, tak dejte like. Já si myslím, že tohle video si zaslouží přes 500 lajků, protože... Jak 500? Tisíc? Tisíc lajků, protože... Ty vole, celou dobu mi to vycházelo, on mi žral každý slovo. A ještě ho porazím a vyhraju celou hru. Tohle bude všechno, mějte se hezky a u dalšího trolu zase příště, ahoj. Čus.